Dobrý den, dovolte mi, abych vám představil pobočný spolek Moravského rybářského svazu v Konici. Rybářský spolek v Konici byl založený v roce 1947. To vypovídá o bohaté tradici tohoto spolku. Zabýváme se chovem ryb, ochranou životního prostředí, rybářským sportem a mimoškolní výchovou dětí. V současné době hospodaříme na 12 hektarech vodní plochy mimo pstruhových revírů a na 16 kilometrech vodního toku pstruhového revíru. K letošnímu roku má spolek přes 700 členů. Předsedou spolku je pan Miroslav Kadlec. Místopředsedou Petr Řezníček. Jednatelem je pan Pavel Veselý a hospodářem je pan Miroslav Kadlec mladší, který se zároveň stará o rybářský kroužek v Konici. A to je jedna z věcí, na které jsme v současné době nejvíce hrdí. Že se nám daří vychovávat mladé rybáře a rybářky, kteří, a v to pevně věřím, jednou převezmou tuhle krásnou, ale často nelehkou práci za nás. A právě proto velkou část této prezentace věnujeme těm nejmenším rybářům z našeho kroužku. Pojďte se s námi podívat, jak jim to jde, a podpořte je společně s námi, protože do rybařiny vkládají opravdu nemalé síly a jejich odhodlání může být inspirací pro nás, pro všechny. Rybářský kroužek je určený pro všechny děti ve věku od 8 let. Naučí se tady všem potřebným znalostem k získání jejich prvního rybářského lístku. Naučí se rozpoznávat ryby, rostliny a živočichy žijící ve vodě i v její blízkosti. Učí se, jak se chovat v přírodě a jak je důležité o ní pečovat. Naučí se ovládat rybářské vybavení. Získají nové kamarády. A asi to nejdůležitější, chytí svoji první rybu.